Ahoj, jak se vám líbí tyto super úžasné violeta nehty? Dnes vám ukážeme, jak je vytvoříte. Budete potřebovat vatové tamponky a odlakovač, fialový lak na nehty, bílé zdobící pero, dekorační kamínky na nehty a bezbarvý lak. Ale než se pustíte do práce, dovolte se rodičů. Schutí do toho! První očistěte nehty trochou odlakovače. Natřete nehty fialovou a nechte je zaschnout. Vezměte bílé pero a namalujte doprostřed každého nehtu notu. Pak pečlivě nalepte na každý nehet kamínek. Přelakujte to bezbarvým lakem a je hotovo. Nádherné hudební nehty. No není to krása? Další návrhy najdete na stránkách Disney Channel. A i nadále sledujte Violetu jen na Disney Channel.